Jaké slovo se ti vybaví jako první, když se řekne NHL? Nejlepší hokejová liga. Kdo byl první, komu si řekl o svém podpisu smlouvy? Tak byli to rodiče, ze ségrou, celá rodina, babička s dědou. Kdo je tvým největším vzorem? Tak asi můj největší vzor je táta, no. Je a pořád bude, dokud ho nepřekonám. Jak moc je pro tebe důležitá přítomnost fanoušků během zápasu? Tak já to osobně moc miluji. Mám rád, když prostě je v autoaréně plný zimák a uháníme ty výkony dopředu. Takže pro mě to letos bylo hodně těžké se na to hlavou připravit, abych podal stejné výkony, když tam nejsou. Čím bys podle tebe byl, kdybys nebyl hokejistou? Tak to vůbec nevím, protože já nic kromě hokeje neumím. Takže jsem rád, že jsem ten hokejista zatím. Z čeho máš všeobecně největší strach? Z hadů. Jaká je tvoje nejlepší a nejhorší vlastnost? Tak moje nejhorší vlastnost asi to, že jsem byl hodně palečatý dřív, teď už to není takový, a nejlepší, že jsem docela flagmouš, že jako jsem většině vysmátý a je mi to jako jedno. S jakým českým politikem bys si chtěl udělat selfie? Já si myslím, že radši s někým, jinak by to spustil vlnu hejtu. Kolik času strávíš ráno v koupelně? Jenom si vyčistím zuby a jdu, takže tak minutka. Blondýny nebo brunety? Blondýny. Prsa nebo zadky? Prsa. Co si myslíš o polyamorii? Co to je? To je vztah s více lidmi. Tak, myslím si, že to není úplně dobrý. Kolik peněz bys byl ochoten utratit za své auto? Tak podle toho, jaký bych měl výdělek, no, takže nějakou přiměřenou částku k mému platu, no. Jak jsi na tom s angličtinou? Tak umím nějaký základ, docela se dorozumím, ale teďka mám učilku na doučování, takže teďka budu hodně pilovat. A na co by se zeptal ty mě? Jaká jsi byla v mládí, jestli jsi byla taková hodná nebo taková přísnější? Já jsem byla taková rebelka. Taky jsem si to myslel.